Zdravím vás, krásné Miami. Dneska je 24. března 2023, krátce po 18. hodině a právě jsme zahájili naši první plavbu po krásném Karibiku. Takže právě vyjíždíme naší lodí z přístavu v Miami. Miami Beach, na jedné z nejprestižnějších ulic, adres na bydlení na první ulici. Část Miami Beach. Sluníčko už pomalu zapadá, takže už není silné. Už nám tak silně nesvítí. A tady je ten pěší most, kterým jsme šli včera. Jako poslední místo
pláže.